Ahoj, já jsem Stox, vítejte u našeho prvního Let's Play Feed the Beast videa. Vlastně celkově našeho prvního videa. Tak vedle mě to je... Představ se. Ahoj, já jsem Murianel. No, my vlastně tak pro vás budeme dělat Feed the Beast Let's Play česky. Už jste asi postřeli z toho, že mluvíme česky. A... No, my už jsme udělali jednou úvod a začali jsme trochu. A zjistili jsme, že jsme špatně nahrávali trochu. Hodně trochu. No, takže vám ještě tady dáme na začátek sestřih z toho, jak jsme se dostali k tomuhle všemu. A uvidíme se za moment po sestřihu. Vítejte zpátky, tak tady to vykopala želva ještě navíc potom. Vlastně jsem udělal 2 želvy, to, co jste viděli v sestřihu. A pak vykopali toto. Tady budeme mít asi velké skladiště. A tady... A zároveň základnu příští. Aha, základnu příští. A tady Mum pokládá podlahu, protože se nám nelíbí tato. Teda mi se líbí, mu se nelíbí. Toto je marble. Takže je ho hodně, když ho najdete. Proto jsme ho použili na podlahu, je pěkný, takový bílej. A proč pak ho si nenazveš jeho českým názvem? Jak je český název vůbec? Mramor, jo, mramor, ne? Ne? Ano, správně, mramor. Jo, tak mramor to je. To jsou vlastně jenom mramorové briky, které uděláte vlastně jenom takhle. Už dáte jak z normální strony. 4. No, já jsem to ukázal už v inventáři. A tady je... Budíš ti za to poděkováno. Teda to je teďka nevím a nevím, kde mám tu druhou. Která byla první želva, co jsme dělali vlastně? Donatello. Donatello, takže jestli to je Donatello, tak nevím, kde mám tu svoji druhou jsem dělal. Get. Jo, to je Donatello. Jo, a ještě jsem zapomněl zmínit, asi jste si všimli, jak tady glítám. Máme oba dva udělané jetpacky a long fall boots, takže díky těm long fall boots můžeme padat z jakékoliv výšky, aniž by nám to bralo HP. Navíc se nezničí. A jetpack je na lítání, to je asi jasné. A když si ho vyrobíte, to si vyrobíte podle tady návodu, nabíjíte ho v Badbox, které se taky vyrobíte podle návodu. Ještě vám vysvětlím, jak tady to je celé zapojené potom. První najdeme želvu. Můžeme se podívat zpátky nahoru. Hodně štěstí v hledání. Budeme potřebovat asi. Máme trochu ještě nepořádek v bednách. To plánujeme časem změnit. A popravdě nejen v bednách? Ve všem. Nepořádek prostě. Mám pumpu. Vidíte určitě zajímavé věci v těch bednách, co jsme stihli už udělat. K všemu se dostaneme. Kámo, já jsem ztratil asi želvu svoji. Trochu. To máš špatné. Trochu hodně. Já jsem ji možná nechal, ještě on je totiž kopal želvy, jsem je nechal kopat ještě v řece, u pouště. Tady Mum zadělal
naší základnu, ať nikdo nenajde. Je velmi skrytá tajna. Vidíte ten blok, to je želva kopala. Protože jsem kopal vlastně tady želvou a udělám jí díru až na povrch. A protože jsme na spawnu, tak to tak mít nechceme. Mimochodem, nevím, jestli si to si zmínil, když tak to ustřihneš, ale hrajeme na serveru Craftzone. Jo, vidíš, to jsem nezmínil. Hrajeme na serveru craftzone.eu, který načtá Survival, Skyblock tento Feed the Beast. Aha. Survival a Skyblock jsou na jednom serveru a tady to má zvlášť server. To je vlastně, Skyblock je tam jenom jako mapa. Určitě zajímavé vyzkoušet, doporučuji. Jsem to chtěl teďka dělat vlastně. My jsme si tento styl hodně zamilovali a máme tam krásně postavené bydlení. A už máme krávy dokonce, hodně jich tam máme. Jednoho krásného dne se nám tam objevila kráva, zrovna když jsem tam avkoval. Potom se nám objevila i druhá, o které já jsem nevěděl. Jsem přišel a najednou jsem viděl, že tam máme těch krav asi 1 000 000. No, jsem je rozmnožoval trochu. No, pojďme teďka k tomu, co tady mám postavené. Takže začneme, vlastně vyrobil jsem si první macerator, nevím jak to vysvětlí. Jak to vyslovíš? Macerator? Jelikož jsem Čech, tak macerátor. Macerátor, budeme Češi. Takže tady máme macerátor, uranium, vezmu. A přemýšlel jsem, jak ho napájet, že? Tak první jsme začali, jsem začal, teda můj tu nebyl to zrovna. Že jsem dal pumpu k tomu, ne pumpu. Jak se to jmenuje? Engine. Tak jsem zjistil, že engine to nenapájí. Chtěl jsem totiž napájet lavou, olejem, ropou, no, které máme hodně. No a pak jsem zjistil, že budeme potřebovat generátor, takže vyrobil jsem generátor, který tak funguje na lávu. Můžete i pokládat do toho kubiky lavy. No co? Nedaleko máme ještě další pouštní hory a tam máme ropy ještě víc. A tam máme hodně ropy, no ale prozatím ji nemůžeme využít. Potom ukážeme, jak to vypadá a jak to vypadá, když to krásně vytíká. To taky, no. No, takže tady ten generátor vlastně produkuje z lávy, to je geothermal generátor. No a stačí do něj normálně dát tady kyblík lavy a on si to z toho vezme. Ale protože tady máme lavové jezero, tak jsem postavil si pumpu, kterou napájíte enginem nějakým. Používám tady combustion engine, který využívá taky lávu k fungování, takže on si bere přímo z toho, z té pumpy, když ji potřebuje. Samozřejmě build potřebuje redstone. Vidíte, teď jede. A ta pumpa vlastně, nevím jakou oblast kolem sebe vybírá, ale vybírá nějakou oblast kolem sebe lavu, všechno z okolí. No. Posají tady tou trubkou, teďka nevím jak se jmenují ty trubky, to jsou, myslím, že jo, waterproof pipes. To si taky najdete, jak se dělá všechno, to nejsou určité věci. A musíte vlastně tak dávat... vám to můžeme hodit do vrchu, ale to myslím není nutné. Sorry, jsem si vyřešil nějaké věci, tak pokračujeme. Takže tak do toho se těma waterproof pipes pumpuje lava. Vlastně lava, která se už tu navlaze, potom putuje dále do, tady to je, já nevím, jestli to jmenuje tank. Jo, tank, normálně tank, dá se ze sklad dokola. Jeden z nich udrží, myslím, že 16 kyblíků lavy. Teď je máme ale plné, takže... No, jsou vlastně na lavu, která se navlaze už do toho generátoru, takže ona půjde vlastně dále tady. A generátor nám potom produkuje, myslím, že EU? Ne, který on produkuje? EU nebo to druhé? EU, produkuje EU, to je Energy Units. Potom se ještě jsou to vlastně takové skladovací trubky. Tyhle tu je lava. Kde? Proč jsi to nedal normálně, proč jsi to dal kousek před, ty vole, já tě zabiju. Zabiju tě. Já jsem to zadělal jenom, tak jsem ji nechtěl ničit lavu, škoda lavy. No, tak tady přes ty trubky to jde do bedboxu, který vlastně ukládá tu energii, z kterého to jde přes další 2 kablíky do
macerátor, který je vlastně k tomu, že když do něj položíte nějakou, jak se to jmenuje, ors? Česky. Neopracované něco? Ne. Jo, že? Hornina? Horninu, nějakou Nebo horninu, nerůst. neopracovanou, tak z ní dostane dva kusy místo jednoho, ale dává vám takový prašek jenom, který potom zase vypálíte tady, do čeho chcete. Tady máme Electric Furnace, který máme kvůli tomu, že je rychlejší než normální a navíc nepotřebujeme dávat žádné uhlí, takže nevojistujeme uhlí. A hlavně je tady že do ní můžeme přidávat tady ty overclocker upgrades, které ho zrychlují, takže tady jak vidíte, udělám kobl. To je pěkně rychle. Okay. A hlavně díky tomu, že jede na elektriku, tak může kdykoliv skončit a kdykoliv znovu začít a zase nestracíme tím energii nebo uhlí. Tak, tady ta zeď, jak je plná těch crafting bedem a toho nad tím, což jsou taky vlastně crafting bedny nějak svým způsobem. To je vlastně, je to udělané kvůli těm nahoře samozřejmě, crafting bednám, které umí udržet si recept v sobě. A když tak doplním dost itemů, tak potom můžu vzít, kliknout a vytáhne to z toho. Což je hodně užitečné, takže tady si můžeme udělat potom electronic circuit. Jednoduše. A dole mám ty crafting bedny, abych nemusel chodit daleko, kdybych něco potřeboval jenom rychle udělat. No. Potom tady... Což si máš marble? Co? Marble Máš mám marble? 14 kusů tady a 4. To už máš všechno vypotřebované? Ano. Tak to budeme potřebovat ještě hodně. Jak nám naše milá učitelka z češtiny říká, neříká se co, ale prosím. Tady máme rubber trees, kvůli rubberu, který se používá na tady ty kabely, které jsou použité na hodně věcí. Například tady jsou vlastně copper cables, tady toto všechno. Vlastně vám můžu ukázat tady recept rovnou, tady je copper, rubber. Jednoduchý. No. Jo, Endermani jsou hajzli. Tady je Donato, tak ukranu víc podnoh. Aha. Tak jo. Máme tady Endermana, takže ho jdeme zabít. Tak. To bude zabava, určitě. Je vás, kromě. Potřebujeme Enderperly na hodně věci. Nespadla Enderperla. Creeper. Jo, měl bych vám říct, že creepři vlastně tady neničí věci, když bouchnou. Což je sice škoda, ale protože je to veřejný server, tak je to nutné, že jo? Tak jo, zase něco uděláme a uvidíme se za moment. Tak tady ještě vidíte podlahu. Myslím, že musíme vymyslet ještě jiné světlo trochu. Že torče zavazejí. Zde je to zatím jenom na oko, aby se to, když tak něco nespawnovalo. Tak, zatím, ahoj. Právě, zatím.